Muž ze Šumperska schovával doma více než 200 000 fotografií a dalších 1500 videí s dětskou pornografií. Policie ho dopadla na základě telefonického udání. Při zásahu zadrželi policisté 13 pevných disků, na kterých měl muž přechovávat pornografii. Podle prvních informací to vypadá, že muž fotky ani videa dál nedistribuoval. Hrozí mu až 2 roky vězení. Opilý muž napadl v nemocnici v Uherském Hradišti policistu. Bezdůvodně mu schodil na postel a škrtil. Policista se přitom o muže jen zeptal. No šikovný. Ještě tam dej. Ne, sundávej ji. Tak a ještě dej kostičku. Tady máš. Tak, postav ještě komín. Tak, jdi nahoru ještě. Aha, ty jsi už znovu, jo? Tady dej. Tady ten dej, udělej větší ještě. No jasně, to tam dej tak. Oj, tož. Musíš opatrně.